proč tahle ta věc, tahle, proč vlastně vypadá úplně jinak, než normální lidský obličej? Proč? Proč na první pohled poznáme, že je to nějaká věc umělá, nějaká věc neskutečná? A co kdyby jsme pomocí počítače chtěli vytvořit obraz, který bude přesvědčivý, který bude vypadat jako nějaká skutečná lidská bytost? Jak na to? Tak já se snažím rozlousknout tyhle otázky většinu svého pracovního času a často i mimo něj a dělám výzkum v počítačové grafice. A tam se snažíme o to na počítači zobrazit věci, které neexistují, ale vypadají, jako by existovaly. Jako by to byla fotografie reality. A tohle má spoustu různých užitečných použití ve vizualizacích pro architekturu, pro průmyslový design, pro reklamy, jak pro speciální efekty ve filmech. Ale důležité je, že ti zobrazení dvorové nikdy neexistovaly, ty věci nikdo nikdy nevyrobil, ty věci existují v hlavě nějakého umělce, nějakého designéra a ten je přenese jakožto model do počítače. Fajn, máme model, ale chceme obrázek. Takže nakonec musí existovat nějaká technologie, která ten model vezme a převede ho na ten výsledný obrázek, který se pak zobrazí a dá se do nějakého katalogu nebo do nějaké reklamy. A tím se zabývám právě já. No a jak taková věc vlastně funguje? My, abychom dosáhli toho, že ten výsledný obrázek bude skutečně věrohodný, skutečně přesně takový, jak vypadá realita, tak jak jsme na ní zvyklí, musíme pochopit, jaké přírodní děje vedou k tomu, že realita vypadá tak, jak vypadá. Že věci zkrátka vypadají tak, jak vypadají. A nejenom že ty děje musíme popsat a nějakým způsobem kvantifikovat, a to pro nás často dělá fyzika, my je musíme taky nějakým způsobem zreprodukovat. Musíme je takzvaně simulovat pomocí počítače. Právě tady ta počítačová simulace je přesně to, co se děje, když z toho počítačového modelu tvoříme ten výsledný obraz. A vlastně tady to spojení exaktních věd, matiky, fyziky a informatiky s tím vizuálním výstupem, s něčím, co potenciálně má třeba nějakou estetickou hodnotu, je to, co mě a spoustu dalších lidí, kteří dělají tenhle ten obor, co na počítačové grafice baví. A fajn. Takže cože je to teda vlastně za děje, které vedou k tomu, že věci vypadají tak, jak vypadají? Je to samozřejmě jejich interakce se světlem. To světlo se někde emituje na nějakých zdrojích, šíří se prostorem, pak nějakým způsobem interaguje s objekty, odráží se na nich, je pohlcováno a nakonec se dostane do senzoru, do čidla našich očí nebo do nějakého senzoru na kameře a tam vytvoří nějaký záznam. A to, jak věci vypadají, je vlastně, jo, jasně, pardon, já jsem zapomněl tady na ten slide. Takže ta počítačová simulace, pomocí které tvoříme ten obrázek na tom počítači, vlastně nedělá nic jiného, než že se snaží najít všechny možné cesty, po kterých to světlo může putovat z těch svých zdrojů až do těch senzorů a vytvořit ten výsledný obraz. No a po cestě to světlo interaguje s různými objekty a to, jak přesně s nimi interaguje, má potom za následek, že ty objekty vypadají tak, jak vypadají. Tady těch 100 kuliček, co tady vidíte, se liší jenom tím, že mají jinou odezvu na světlo, které na ně dopadne. No a teďka tady mám takový velice speciální předmět, velice speciální fotku něčeho, co je pro nás velice dobře známe, i když to na první pohled možná takhle nevypadá, ale nebojte se, není to vůbec nic odporného, není to žádná larva, není to nic divného. Je to vlastně věc, která je naprosto obyčejná. Je to lidský prst, zabraný velmi zblízka. A na té fotce dobře vidíte, jak nesmírně složitá je interakce světla s tou lidskou kůží.
že vlastně to, ten povrch té kůže se chová trošku jako zrcadlo, ale část toho světla vlastně prochází dovnitř, tam nějakým způsobem interaguje s tou kůží a zase strává ven a tím pádem ta kůže je taková průsvitná, něco, co si při pohledu z dálky možná ani moc neuvědomujeme. A právě proto, aby jsme na počítači byli schopni zreprodukovat obraz člověka, vytvořit obraz člověka, který skutečně vypadá jako člověk, je potřeba tuhle nesmírně složitou interakci světla s kůží věrně simulovat. Na kůži je vrstvená struktura, nahoře je slabá vrstva pokožky, ta obsahuje melanin a způsobuje zabarvení do takového okrovo hněná podle toho, jak jsme opálení. Pod tím je mnohem silnější vrstva škáry, ta obsahuje spoustu cév, krve, v ní hemoglobin a zabarvuje světlo tím pádem do červena. No a světelný paprsek, který dopadne na kůži, se buď může přímo odrazit, a to způsobuje právě ten typický lesk kůže, který se snažíme občas odstranit tím, že si na kůži dáme pudr, ale většina toho světla se dostane pod povrch té kůže. A tam se rozptyluje, tam nějakým způsobem interaguje s tou biologickou strukturou. A to světlo, které se dostane pouze do té vrchní vrstvy, do pokožky, se vynoří ven relativně blízko toho místa vniku a je zabarvené do okrovohněda. Ale světlo, které projde mnohem hlouběji, až do té pokožky, se vynoří dále od toho místa vniku a je zabarvené do červena. A tohle je krásně vidět tady na té fotce, kde ten okraj toho stínu, část toho okraje, doufám, že je to tady dobře vidět, jo, je to trošku vidět, část toho okraje je žlutá, to je právě světlo, které vniklo pod kůži v té osvětlené části a vynořilo se ven hnedka za hranicí toho stínu, zbarvené do žluta. Pak je tam pruh červený a to je světlo, které prošlo tou škárou a dostalo se ven. A tenhle ten žluto-červený přechod mezi světlem a stínem je pro lidskou kůži velmi, velmi typický. A my jsme hrozně citliví, aniž bychom si to uvědomovali, na to, aby něco takového na realisticky zobrazeném obličeji bylo. A právě protože rozumíme tomu mechanismu, který tenhle ten žluto-červený přechod způsobuje, můžeme ho velice věrně napodobit pomocí počítače. Kdybychom ho nedělali, kdybychom úplně ignorovali to, že světlo se šíří pod povrchem kůže, kdybychom předpokládali, že veškeré světlo, které dopadne na kůži, se odrazí na jejím povrchu, nebudeme schopni pomocí toho počítače vytvořit obrázek ničeho jiného než takovýhle masky, protože ten natřený latex vlastně žádný světlo pod svým povrchem nerozptyluje. Já jsem se tímhletím problémem simulace světla pod povrchem kůže zabýval minulý rok, když jsem byl na návštěvě u studia Veta Digital. A tohle je studio, které dělalo Pána prstenů a Hobita a Planetu opic a spoustu dalších filmů. A v té simulaci, kterou jsme tam použili, na ní je možná zajímavé to, že vlastně je velice podobná jako simulace neutronového záření v jaderných reaktorech. Takže vězte, že až příště uvidíte nějaký film od Vety, tak technologie, která za ním stojí, je velice podobná jako technologie, která třeba umožnila navrhnout opláštění jaderného reaktoru někde v Temelíně. A samozřejmě v té simulaci světla se nezabýváme pouze šířením světla pod povrchem kůže, ale taky mnohem méně exotickými problémy, jako je šíření světla ve obyčejných interiérech a tam nám pořád dělá problémy simulace na různých lesklých plochách, průsvitných plochách a různých tekutinách, které jsou různě husté a různě průsvitné. A tyhle ty problémy se snažíme postupně řešit a tím, jak se nám to daří, tak vlastně ta technologie se postupně dostává z akademického prostředí, ve kterém se pohybuju já, někam do praxe. Takže třeba ty výsledky, které jsem ukazoval na těch předchozích dvou obrázcích, teďka přejímá firma Pixar, takže možná v příštím příběhu hráček uvidíte nějakou technologii, která je od nás. Fajn. Já myslím, že teďka je teda čas na rychlý kvíz. Kvíz realita nebo počítačová simulace. Jasně, je to chyták, vzal jsem fotku, která vypadá jako počítačová simulace, ale je to skutečně fotka. Dobrý, takže jedem dál, co tady?
No dobrý, nebyl jsem příliš podlej, dal jsem po simulaci, po skuteční fotce jsem dal simulaci. A důležitý je, že vlastně jako mezi těma fotkama není až zas tak velký rozdíl, že jo. Vlastně jako si nejsme nikdy jistý, jestli je to fotka nebo simulace. Katalog Škodovky, 90% těch obrázků v tom katalogu jsou počítačové simulace. Co u katalogu IKEA, taky vlastně nevíme, na co se díváme. 25% toho katalogu je generováno na počítači. To znamená, že se dostáváme do doby, kdy vůbec nevíme, jestli to, na co se díváme, je realita nebo nějaká simulace počítačová, něco, co vlastně nikdy neexistovalo. A co to pro nás znamená, co s tím uděláme, jak s tím naložíme, to se teprve uvidí. Buď zůstaneme u snižování nákladů na výrobu katalogů, na výrobu reklam, na výrobu zábavy, anebo snad tu technologii použijeme nějakým jiným způsobem, vytvoříme nějaký paralelní svět. To nikdo neví, to se ještě uvidí. Díky za pozornost.